tímhle chtěl říct, že hledám jako sponsoring na takový kouče na otužování. Protože v tom mi neteče dostatečně studená voda, takže je to moc easy. No každopádně... Tyjo, to není moc praktická ta. To budeš dělat dlouho, no. Já hodně dlouho. Dneska jsme původně chtěli jít skateovat, ale sněží a nasněžilo celkem fakt dost a je to hustý vidět v Praze tolik sněhu. A poslední dobou jsem se snažil otužovat a začal jsem líst do Vltavy s Vemim. Hodně lidí z vás se ptalo proč a tak dál, tak vám to chci dneska v tomhle videu ukázat a bude to dneska trošku o něčem jiném. Ale ono by se prý správně, to mělo dělat i ze střechy. Že prý můžeš dostat pokutu za to, že máš sníh na střeše, jsem vůbec nevěděl. Jinak dneska vyloženě nejlepší podmínky na to líst do Vltavy. Minus 3 stupně, kámo. To je asi nejmíň, co jsme kdy hecovali. Vždycky jsme chodili tak okolo nuly, ale nikdy jsme nebyli vyloženě v minusových teplotách. A dneska i ve sněhu, takže to byla velká romantika v té vodě dneska. Jsou to bezvědomí. Dneska je za kamerou opět Adam, ale Adam s náma byl jednou ve vodě, ale dneska nejde, protože se necítí úplně dobře a nikdy není dobrý to úplně lámat přes koleno. Je to tak. Já jinak nejsem žádný odborník na tohle téma, na otužování, ale mám kámoše, který natáčí o fitness, jmenuje se Jakub Angel a já vám nechám v popisku videa odkaz na video jeho, kde tohle on řeší a mě to třeba docela dost pomohlo k tomu, abych si vůbec jako dal dohromady 1+1, proč je to dobrý třeba, takže doporučuji se na to podívat. Dneska je to opravdu, dneska to je ono, dneska to je otužování. My normálně vždycky předtím chodíme běhat s Vemim, takže jsi jako zahřátej a v pohodě. A dneska jdeme straight from car to the water. Sníh minus 4 a voda má prej 2,5. Venku minus 4, voda 2,5, no. Takže ve vodě nám bude větší teplo než venku. Ale ve vodě bude úplný teplíčko. Přemýšlím, že to normálně si dám 20, víš. Klasických sobotních 20. No, kurva, jsem se vzal pantofle, ne. Já taky nemám. Hele, řeknu vám to asi takhle. Teď se svíknu a tu tam. Já takže tady nechci moc dlouho oxidovat. Máš hodinky? Mám hodinky. Musíme tam jít spolu, protože já chci vidět, jak dlouho tam dneska budem. Budem tam tak dlouho, jak budem chtít. Takže vole, 10 sekund jdu ven. No ne, nevím, jako je to premiéra, já se otužuju rok, ale nebyl jsem ještě nikdy v mínus. Takže nevím, co mě čeká. Kámo, podle mě ti čeká nesmyslný zážitek. Jo, úplně. Čeká mě zmrzlý pér. Nebudu lhát, je pěkná glidra a já mám novou kérku. Kolik dáme? Já nevím, kámo. Mám tam dát 5 a uvidíme. Zkusíme 5, no. Tady mám novou kérku, pod litr nejdu a znamená to, že když cvičím, tak pod litr nejdu. Tak kámo, ta voda není vůbec studená. Čum. Je to příjemný, no. Ale takže dávám 5 minut, jo? A jo.
Co, Adam, je ti zima? Ale krásný záběr mám. To je pojď. Jste borci, ale... Hele... Příště jdu s váma. Já jsem se trošku bál, že to fakt nedám, ale není to tak hrozný dneska. Dokonce si dokážeme povídat tuto. Je to stejný jako vždycky. Nechce se mi, je to nepříjemný, pak jak už tam jsi delší dobu, tak je to v pohodě. Pak je zase horší to, když vylezeš. Jinak, jestli tohle video sleduje někdo, kdo se otužuje a všiml si nějaké nesrovnalosti, tak nám to klidně napište do komentáře, protože začínáme s Vemim, tak se určitě toho nebojte. My jsme newbies. To ne, ve sprše tam už jsem am. Tady jsem rookie. Tak dostaneš vlastní sprchovej kout. Já právě bych tímhle chtěl říct, že hledám jako sponsoring na sprchový kouty nebo sprchování. Protože v tom neteče dostatečně studená voda, takže je to moc easy. Takže tam můžu jít i nad litr. No každopádně... Ty má to víc zašit. Každopádně jsem chtěl říct, že je to opravdu báječný. Už zbývají si, než se ho smát, ty vole. Pohodě, voda krásná, jo. Ještě máme 30 vteřin a bude to 5 minut a myslím si, že 5 minut to bohatě stačí. Tyhle 5 minut, kámo. Já byl 5 minut ráno a už jsem myslel, že nebudu, ale tady díky Dave'ovi, co bych neudělal pro brášku. Pojď, dáme si vodní pět. Vodní pět. My normálně chodíme ráno. A Vemi už dneska dal 5 minut sprchu, abych to upřesnil. Já ne, samozřejmě, já jsem se na to připravil. Ale odpočet skončil, kačka nám zakokala a jde se do prdele. Kámo, nejhorší je rýpne teď. Jo, jo. Jako tady je to v pohodě, venku je to horší. Toho, co mám mezi nohama, si nešmejte. Tam nic neříká. To se říká zmrzlá trojka. Kámo. Ale bude příjemný si zařvat. Jo, zařvat. Jako musím říct, že vždycky si beru pantofle. Teď jsem se jenom vzal a fakt mi mrznou nohy. Jste borcí. Ale důležitý je si zařvat ruce, osušit se, pak si vzít rukavice a ponožky. A pak jsi super v pohodě. Dáme nějaký challenge, dlouho jsem nedělal challenge s lajkama. Jestli bude 1000 lajků, tak jakmile nebudeme rookies. Jestli tam bude 1000 lajků, tak Dave bude mít stejný břicho. No, to ještě budu muset zamakat. Ne, počkej, jestli tady bude 1000 lajků, tak až nebudeme beginners, ale pro, tak vám natočíme nějaký další video, kde dáme aspoň třeba 10 minut. Protože jsme se docela nadchli a chceme v tom pokračovat. Tak to tam pojďte nasázet a dáme tam aspoň 1000 lajčíků. Co? Už jsme mohli, ne? Kámo, já si ten knoflík nezapnu prostě. Já jsem musel přivlíknout v autě až normálně. Jinak dneska mám tematický tričko. Zdravím Tino. Tina do Lip Crew. Který už není beginner, ale je pro. Na jeho level se ještě budu muset posunout. Jsi taky otužuje, jo? Jo. Kolik tam vydržíš? Protože si myslím, že kdybyste tak bys tam nemohl vydržet třeba půl hodiny. A kdybys tam byl teď půl hodiny a to tělo není zvyklý, tak bys pak mohl být nemocný. No. A když to děláš dlouhodobě a jsi zvyklý a pak si dáš deal, tak to tělo zvládne líp. A máš pohodičku takzvanou. Tak teď! Teď mi nejlíp. Teď se tady potřebuji zahřát, protože mám zmrzlý prstíky.
Kam si ponožky budu muset nasadit až potom prostě, asi. Já bych to nenandal teď. Ale tam koukej holka jde taky, vole, vzadu. No, jsme sračky, že jo. Děláme věci, které nám nejsou příjemné, protože to nás posouvá dál. A to je pro dnešní video všechno, takže tady nech odběr, like. Tohle je naše taková věc, se kterou se chceme posouvat s Vemim. A to je všechno, mějte se, čus.